kulturního domu v Bolaticích se dnes pořádá Dívka roku 2008, kterou pořádá Centrum volného času v Kravařích spolu s naším obecním úřadem. A je to vlastně akce, která výrazně zase obohatí kulturně společenský život i naší vesnice, protože jak můžeme vidět, je tady plný sál malých i velkých diváků a soutěžící dívky, kterých je celkem 15 z celého regionu Opavska, určitě museli sbírat dlouhou odvahu, než se přihlásili do toho soutěže, protože není jednoduché jít z kůží na trh a předvádět se před tolika diváky. Pravidelně se účastní tak 12 až 20 účastnic, letos máme těch 15, a letos poprvé jsme se taky rozhodli, že to uskutečníme celou soutěž tady v Bolaticích. Jedná se vlastně o 15. ročník soutěže Dívka roku, letos Dívka roku 2008, a je to soutěž pro dívky od 13 do 15 let z celého okolí, tady vlastně z celého okolí Kravař, Lučína. Já bych chtěl všem dívkám popřát, aby uspěli, a věřím, že tyto zkušenosti, které během i dnešní akce načerpali, že využijí v příštím svém životě. Moc jim k tomu přeji, aby se jim splnili jejich přání, které tady dneska přednesli, a aby si našli své partnery, aby získali taková krásná povolání, o kterých sní. Nic mě netíží, jen si problíží všechny škárky, co mám, tak svět mě radost.